Tak já to mám poměrně krátký. Já si myslím, že my jsme do toho zápasu vstoupili úplně katastrofálně. My jsme hroznou už první třetinu a můžeme jenom našemu brankáři děkovat za to, že ta třetina skončila 0-0. Ve druhé třetině se nám podařilo dát góla, ale pak jsme udělali, nevyhodíme puk v oslabení a po mantinelu nebo po plexisklo dostali jsme góla na 1-1. A vlastně třetí třetina byla, kdo dá gól, a my jsme ten gól dostali, dali 6 minut před koncem, nebo když jsme tam podařilo srovnat a na prodloužení to už jsme udělali chybu a soupeř to využil. Já si myslím, že první třetina byla poměrně vyrovnaná, ve druhé třetině opět přišlo naše vyloučení, kdy jsme měli 4 dvouminutové tresty, Litvinov se dostal do vedení, nám pomohlo, že jsme dokázali vyrovnat půl minuty před koncem druhé třetiny a ve třetí třetině, když už jsme se dostali do vedení, tak jsme doufali, že to obráníme až do konce. Bohužel nepokryli jsme tam jednu situaci a soupeř vyrovnal a v prodloužení se nám to povedlo překlopit na naší stranu. A i za ty dva body jsme strašně moc rádi, že jsme ukončili tu sérii těch porážek.